Dávné proroctví ustanovilo, že otranské panství a zámek přejde z rukou dnešního rodu, jakmile původní vlastník vyroste do takové velikosti, že ho už nebude moci obývat. Doktore, mohl byste nám vysvětlit, jaká je souvislost tohoto citátu ze starého románu, jehož děj se odehrává v Itálii, se zříceninou tohoto typicky českého hradu? Už jako malému chlapci se mě dostalo do rukou první české vydání gotického románu Otranský zámek, který do světové literatury uvedl Horace Walpole. Tam v zasvěcené předmluvě se říká: nemohu nevěřit, že osnova příběhu je založena na pravdivé události. Scéna je nepochybně položena do nějakého skutečného zámku. Potom dále vyslovuje autor přesvědčení, že se jistě někdo z čtenářů pokusí, cituji, objevit podklad, na kterém autor stavěl. Ta věta mě přímo elektrizovala. Už tenkrát jsem si vytkl za cíl, že se do toho pustím. Není na tom nic zvláštního. Dneska už například víme, že Don Juan byla skutečná historická postava. Ano, jistě, jako Montekové Capuleti, ale mě by zajímalo, doktore, z čeho jste vycházel, jak jste postupoval? Chytil jsem se toho, co bylo na textu románu to nejkonkrétnější. Popisu zámku. Vypsal jsem si všechno, co se týká té budovy. Například, že na konci chodby vpravo byla velká síň, nebo že Matildina komnata byla ve věži a tak dále a tak dále. Potom nastoupila druhá fáze průzkumu. Jehož cílem bylo najít takový zámek, který by odpovídal tomu imaginárnímu obrazu. Ale Otranto, pokud se nemýlím, to je městečko na jihu Itálie. Ano, to je městečko na jihu Itálie, ale za prvé, Otranský hrad vůbec neodpovídá tomu popisu, jak ho známe z románu. To jsou taková lepší kasárna. Za druhé, Otranské panství vždycky patřilo přímo králi. To nebyl šlechtický majetek. Tam se nějaké spory o dědictví mezi šlechtickými rody nemohly odehrávat. Já jsem potom prostudoval všechny hradní zříceniny a zámky v jižní Itálii, včetně Sicílie, ale bezvýsledně. Když už jsem ztrácel naději, tu, jak to bývá, mi pomohla náhoda, dostal jsem pohled od přítele z prázdnin. Na pohledu typická česká krajina s romantickou krásnou zříceninou. Ale jakou zříceninou? Přesně takovou, jak odpovídá popisu v románu. Bylo to až neuvěřitelné. Lístek byl poslán z Náchoda, rozjel jsem se proto do Náchoda, vyhledal přítele a vyptával se. A víte, co mi řekl? To je tady Otrhanský hrad nedaleko Náchoda, Otrhany se jmenuje ta vesnice. Samozřejmě mě okamžitě zaujala ta nápadná schoda. Otrhanský, Otranský. H se totiž v žádném z románských jazyků nevyslovuje. Tolik kongruencí, to nemůže být náhoda, jsem si řekl. Tady musí být nějaké souvislosti. Otevřel jsem si potom ordinaci v Náchodě a všechen svůj volný čas jsem věnoval vykopávkám zde na Otrhanském hradě. Thank you.
Naprosto ohromujícím momentem v průběhu mého zkoumání bylo objevení této podzemní chodby. To už jsem byl jasně přesvědčen, že příběh se odehrál zde a nikde jinde. Zbývalo však ještě dost problémů, které bylo třeba vyřešit. Například otázka, jak se mohl příběh z Otrhanského hradu u Náchoda dostat do Itálie. Když jsem ale přistoupil ke zkoumání tohoto problému, viděl jsem okamžitě, že to vlastně problém není. Totiž mezi našimi zeměmi a Itálií existovaly velmi intenzivní kulturní styky už od roku 868, kdy Cyril a Metoděj byli s velikou slávou přijati v Římě. Pak máte třeba návštěvu Petrarkovu v Praze, tažení českého vojska s Jindřichem VI. V roku 1194 do Apulie a přímo do Otranta a tak dále a tak dále. Já bych ale za nejpřesvědčivější považoval tuto možnost. Za krále Přemysla II. Byl v Praze královským notářem jakýsi Henricus Apulus. Ten přišel do Čech, otevřel si literární školu, kde vyučoval rétoriku, gramatiku, logiku. Potom se načas vrátil do Itálie, potom žil zase v Čechách. A právě tady bych viděl konkrétní možnost, jak se příběh dostal jako literární záležitost až tam, kam ho potom autor románu nesprávně situoval. Tady byla s největší pravděpodobností jeskyně, do které se Izabela skryla před Manfrédem.
ale naše diváky i mě by zajímalo, jaký je váš názor na všechny ty nadpřirozené jevy, kterými děj románu oplývá. Jistě se mnou budete souhlasit, že jde zřejmě o výplody lidské fantazie, která na skutečném příběhu během let zapracovala. Já jsem si to na začátku svých průzkumných prací také tak myslel, ale výsledky exkavací a vykopávek a nálezy, které jsem při nich učinil, mě postavili před otazník, na který dodnes nedovedu s plnou uspokojivostí odpovědět. Rozum říká jedno, vykopávky druhé. Pojďte se podívat. Toto jsem vykopal v roce 1938 a chemická expertíza nezvratně potvrdila, že jde o rohovinu. A to rohovinu velice podobnou chemickým složením rohovině pštrosího brka, kterým, jak víte, si středověcí rytíři zdobili své přílby. A toto je nález z roku 1934. Podívejte se, toto je nit ze skutečného brnění. A toto je můj nález. Dovedete si představit, jak by takové brnění muselo být veliké. Já jsem skutečně potom bedlivým prozkoumáním toho dveřního otvoru, ostění a těch kamenů okolo, zjistil mikroskopické částečky kovu. Jako by se nějaké obrovské těleso protlačovalo ven. Izabelin otec po tomto varování zruší zásnuby s Matildou a právě tak odmítne dát ruku Izabeli Manfredovi. Manfred, když vidí, jak jeden jeho plán za druhým ztroskotává, rozhodne se v návalu zuřivosti Izabelu zabít, ale omylem zavraždí svoji vlastní dceru Matildu. To ovšem pro naše zkoumání není důležité. Pro nás je důležitý ten moment, že proroctví se tím okamžikem naplňuje. Všimněte si prosím té laviny kamení. Jakoby nějaká obrovská síla nadzvedla z divohradu a svrhla ho dolů do údolí. Vaše hypotéza, že Otranský zámek z románu je totožný s tímto Otrhanským hradem u Náchoda, zní velice přesvědčivě, ale dovolte mi jako laikovi přeci jenom zapochybovat o reálnosti důkazů týkajících se nadpřirozených jevů. Tak jako životní realista se s tím mohu dost těžko smířit. Nemyslíte, že by třeba ten kus rohoviny, který jste vykopal, nemohl být dost dobře kusem kravího rohu? Nebo ten veliký nít součástkou nějakým nepodařeným odlitkem hydrantu? A pokud se týče těch mikroskopických částeček kovu na zdivu a rozvalení zámku zevnitř, to by se dalo vysvětlit tím, že zámek kdysi koupil jakýsi podnikavý zemán z okolí.